Teplárna České Budějovice začala v letošním roce vyrábět 2 certifikované výrobky pro tvarové úpravy krajiny. Vznikají z materiálu, který zůstane po spalování uhlí a ocíření spalin. Vzniká takzvaný vedlejší energetický produkt, někdo tomu říká popílkový stabilizát nebo řekněme vápený granulát. Díky získané certifikaci vzniká z tohoto materiálu stavební hmota, kterou mohou zákazníci využít pro mnoho dalších funkcí. Své uplatnění najde při stavbě pozemních komunikací nebo v technické rekultivaci. Stavební materiál vzniká v nově vybudovaném míchacím centru. Pozornost upoutají hlavně 2 velká sila, v těch je uskladněn popílek. To nejdůležitější se ale děje ve speciálních míchačkách pod nimi, kterých probíhá zamísení produktů se spalování, to znamená popílku, následná jeho hydratace a míchání s aditivem a produktem vlastního cíření, což je energosádrovec. My za rok vyrobíme přibližně 50 000 tun tohoto materiálu. Samozřejmě ta produkce je jiná v zimě a v létě podle toho, jak intenzivní je tady provoz kotlů a čištění spalin. Výrobek najde své uplatnění při budování násypů pozemních komunikací a protihlukových valů. Využít ho lze i jako zásypový materiál při rekultivaci lokalit po těžbě nerostných surovin. Cena tohoto materiálu je symbolická. My jaksi na tom nechceme vydělávat na té ceně, ale spíš pro nás je to zajímavé v tom, že nemusíme tento materiál likvidovat jako odpad. Případní zájemci o tento stavební materiál najdou více informací na webu Českobudějovické teplárny.